Ahoj, vítejte na Smartmány, zdravíme vás z Barcelony z Mobile World Congressu. Ten pro nás dnešním dnem vlastně skončil a my se vám v tomto videu pokusíme přiblížit to, jaká ta akce pro nás byla, jaké tady byly zajímavé produkty a zkusíme vám tak nějak přiblížit tu atmosféru toho veletrhu, jak to tady všechno probíhalo. V sobotu jsme začali Alcatelem, v neděli následoval LG a Huawei, které měly tiskovku ve stejný čas. Večer jsme se přesunuli na hřeb večera, kterým byla samozřejmě S7. Nicméně k těmto produktům se nebudeme vůbec vracet, jelikož jsme je dost podrobně rozebrali v našem předchozím videu, ostatně na odkaz na ně naleznete pod tímto videem. A teď se konkrétně zaměříme na to, co se nám na Mobile World Congressu líbilo. Já mám z letošního Mobile World Congressu Nechci říct, že bych byl zklamaný, ale mám z něj pocit takový, že tady nebylo tolik invenčních nápadů, že se ty výrobci trošku drželi stranou. Loni tady těch novinek a nápaditých originálních věcí bylo podstatně více, a letos to na mě působilo trošku chladnějším dojmem. Určitě nelze upřít určitou míru originálnosti LGčku, které tady představilo skoro téměř modulární smartphone s odnímatelnou bradou, kde si můžete měnit různé moduly, battery grip a tak dál, což je hodně zajímavé. Uvidíme tedy, jak to přijme trh, ale žádná nějaká další velká novinka se tady pro mě až tak neobjevilo. Máš pravdu, já mám takový pocit, že mobilní trh jako takovej začíná stagnovat. Je to vidět už na tom, co výrobci představují za smartfony. Ačkoliv jsme se dočkali opravdu velice povedených novinek, pěkných smartfonů, všeho, tak je vidět, že ty nápady jednoduše docházejí. Navíc uživatelé jsou stále náročnější a už se nenechají opíjet rohlíkem ve stylu máme víc megapixelů, máme víc jader a podobně. Dneska už každý chce něco víc a to si myslím, že už v tuto chvíli vůbec nebude jednoduché pro ty výrobce nalézt. Jinak Jirko, ty jsi zabrousil i do pavilonu číslo 7, kde bylo spoustu čínských výrobců, můžeš nám říct, co jsi tam viděl zajímavého? Ano, my jsme dokonce začali pavilonem číslo 7, řekli jsme si, že tohle to svazujeme odzadu. Prošli jsme do tohoto pavilonu. Loni tam těch čínských výrobců byla spousta a byly tam některé zajímavé produkty, byly tam různé nanofolie, technologie, které zabraňují vniknutí vody a tak dál. Letos jsme tam nic takového neviděli, ale co mě třeba pobavilo, byly tam samozřejmě čínští výrobci jako Xiaomi, kteří ukazovali docela pěkné produkty. Konkrétně u toho Xiaomi, tak tam byl telefon, který má vlastní 3D touch technologii, to znamená rozpozná to sílu doteku, ale nefunguje to moc dobře, rozhodně hůře než třeba na iPhoneu, takže je tam vidět takový ten čínský nádech, úplně ne dotažené kvality, ale co bylo nejzajímavější, tak v tom čínském, v tom pavilonu 7 byly čínské kopie čínských kopií, to znamená někteří výrobci jako Konka už tam kopírovali telefony od Xiaomi a dalších, což mně přijde už docela šílené. A dokonce jsme také navštívili stánek nejmenované čínské společnosti, kde zatloukali hřebík telefonem, což jsme se samozřejmě natočili na videu, můžete to vidět. No a jakmile ten člověk z toho stánku skončil s tím zatloukáním, tak ten telefon měl prasklý displej, tak to nevím, jestli tak to úplně mělo demo vypadat, ale... Tak když tam zatloukáš hřebíky celý den tím jedním samým smartfonem, tak asi to prostě nevydrželo. No nic, já bych ještě u těch čínských výrobců jenom zmínil, že jsme zde asi viděli nejmenší smartfon na světě s operačním systémem Android. Byl asi takový velký, normálně do toho byl naroubovaný. Android 4.4 a používalo se to naprosto šíleně. Příšerně. Já jsem ještě si také, neměli bychom určitě zapomenout na pondělí, kdy se neslo v duchu tiskovek Sony a HTCčka. Ty jsi byl vlastně na Sony, tam byl jeden velmi zajímavý model. Tak oni ty modely vypadají všechny stejně, abych řekl pravdu. Ale je tam jeden Sony Xperia X Performance. Později jsme se dozvěděli, že by možná se mělo jednat o nástupce Z-kové řady. Zaujala mě na něm jeho výbava. Snapdragon 820, IP68 certifikace, to znamená prachotěsnost, voděodolnost a 23 megapixelový fotoaparát. Ten telefon je pěkný. Mně se líbí Sony, ačkoliv se jedná o luxovou řadu, stále se tam jedná o stejné designové prvky. Dobrý balance design, tuším, co to je. Tady už je to trošičku něco jiného, nebo aspoň si myslím, že tam vidět mírný odklon, nicméně ty základní rysy tam zůstávají a tam, jestli jste už někdy viděli smartphone Sony, jakože asi ano, tak musíte potvrdit, že ty telefony vůbec nevypadají špatně. Takže pro mě Sony určitě příjemné překvapení, samozřejmě ukazovali tam toho mnohem víc, ukazovali tam různé projektory, různé asistenty na bázi robotických pomocníků, nicméně všechno to byly koncepty, prototypy a já mám z toho takový pocit, že možná Sony asi neví v tuhletu chvíli přesně kudy kam a bude mě teda hodně zajímat, jak si půjdou teda v letošním roce. Já bych jim to moc přál, aby se rozjeli, protože Sony rozhodně patří mezi zajímavé. Telefony mají špičkové, tam Xperia Z5 Compact a tak dále, to jsou výborné telefony.
dobrý výkon, pěkná výdrž baterky, dobře to fotí, tak uvidíme, jak tahle ta řada, až nám to dorazí na recenzi, jak to dopadne. V pondělí mám takový pocit, že se objevilo i HTCčko. Ano. Tam se zamířil ty. HTCčko ukázalo 3 nové Desiry a jeden model, který tedy se do Evropy nebo na český trh nedostane. Byl to Desire 530, 630, 825. Všechno to jsou low-endy, nebo trošku nižší střední třída spíš. Všichni mají HD display, mají poměrně originální designy, se kterým se HTCčko cílit na mladé uživatele a měl by mít také docela nízkou cenu. Ty se tedy objeví i na českém trhu. Trošku mě zklamalo, že na stánku HTC byl pouze Desire 530, 630 už tam nebyla a 825 pouze za vitrínou, takže jsme je nemohli natočit. A to jsou takové prostě základní smartfony pro mladé uživatele. Co se mi ale líbilo, tak byla virtuální realita HTC Vive, to jsme si měli teď možnost podruhé vyzkoušet a to je opravdu pecka. Na tohle se těším, až to budu mít doma, protože jste úplně pohlceni do virtuálního světa, máte tam perfektní interakci díky těm ovladačům. Docela příjemně se to i nosí, to musím říct, že na té hlavě to sedí dobře a rozhodně to byl velmi zajímavý zážitek. Já na tady tohle to navážu, protože virtuální realita je číslo jedna. Zmizelo všechno ostatní, to znamená wearables, gadgety, nositelnosti, které jsme tady viděli v loňském roce. Ty prostě jednoduše zmizely a nahradila je virtuální realita. Otázkou je, jestli zmizí tak rychle jako například 3Dčko z televizí, ale to teďka necháme stranou. Jenom upozorníme, nebo respektive poukážeme na to, nebo chci poukázat na to, že virtuální realita byla zde všudy přítomná. Každý výrobce, a ať už to byl kdokoliv, i operátoři japonský nebo čínský, tak tady nabízeli vlastní koutek, kde se objevovaly helmy od Samsungu a dalších výrobců a je vidět, že teda virtuální realita je trend číslo jedna a myslím si, že teda minimálně letošní rok bude ve znamení virtuální reality. A někteří výrobci to tady měli dotažené k dokonalosti, ty na svých stáncích měli vlastně takové mechanické židle na simulátory horské dráhy a když jste procházeli kolem těch stánků, tak tam byli křičící návštěvníci, kteří zažívali ten, nebo prožívali tu virtuální realitu a bylo to docela pěkný pohled. A k tomu mám ještě poznámku, mě se třeba líbilo u operátora SK Telekom, tak ten tam měl dokonce maketu ponorky, do které nacpal několik návštěvníků a tím tam pouštěl nějakou projekci. Já jsem se tam bohužel nedostal, byla tam děsná fronta. Všude byly fronty. I na to HTC Vive taky byla fronta, bylo potřeba se vystát, ale ten zážitek byl docela zajímavý. A zejména pro návštěvníky, kteří třeba nejsou technologicky až tak vzdělaní, tak to bylo určitě něco zajímavého a něco nového, něco wow. Přesně tak, fronta jako na banány, virtuální jinak, realita jede. Jak se tady zmínil, že letošek byl ve znamení kromě teda smartfonů virtuální reality, loni to byla nositelná elektronika, která letos tak nějak, nechci říct zmizela, ale nebyly tady žádné nové produkty, bylo tady to, co už jsme viděli, tak jsem zvědavý, jak to třeba bude příští rok, jestli se ještě udrží ta virtuální realita, nebo jaký přijde další trend a určitě tady hodně vidět, že do výrobci do služeb. To je pravda, ty služby se tady rozmáhají. Tak jako jsme tady v minulých letech viděli různá technologická dema, která zde letos chyběly, tak na jejich místo se nastěhovaly různé startupy. Je tady spousta startupů, které nabízejí služby všeho druhu, ať už na sharing, motocyklů, cloudu, aut a dalších služeb, o kterých ani možná u nás nikdy neuslyšíme. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. A ještě se tady hodně mluví samozřejmě teďka o 5G sítích a o IoT Internet of Things. Což jsou další zajímavá témata do budoucnosti, která by se možná mohly stát hnacím motorem těch dalších ročníků Mobile World Congressu, ale zatím je to ještě stále v plenkách, tak uvidíme. Tak to 5Gčko asi je u nás hodně otázka, hodně vzdálené. Ale určitě dobře, že se to už takhle mluví a zase, abychom nepřivděli operátorům, tak třeba budování LTE sítě u nás už teďka běží hodně rychle a tam si myslím, že to bez problémů, tak uvidíme. Samozřejmě, když pobíháme mezi pavilony, tak občas narazíme i na takové stánky, konkrétně Androidu. Tak? To je oblíbená zastávka Jirky. Každoročně. Ano, přesně tak. Android tady vždycky má, loni tady neměl tak velký, ale vždycky tady má nějaký pavilon a pro návštěvníky, tak ty se mohou zastavovat na různých stáncích, ať je to Samsung, LG, Huawei a tak dále, zkrátka těch, kteří mají zařízení s Androidem a mohou sbírat odznáčky. Ty odznáčky mezi sebou mohou potom všichni měnit, těch je jich třeba 50 nebo 100 možná. A potom tady po Barceloně vidíte, nebo po výstavišti vidíte lidi, jak mění mezi sebou odznáčky, které pobíhají. Je to docela pěkné a i příjemné zpestření pro novináře, když si chtějí trošku oddechnout, tak mezi sebou třeba mění odznáčky. Mimochodem Google tady má ještě stánek nebo bar s Androidem, kde dělají výbornou čokoládu s marshmallowy a mají tady i různé další nápoje a drinky, což je docela fajn zpestření. Čokoláda dobrá, marshmallow už tak mi moc nechutná. No nic, my se podíváme na další záležitost, která nás zaujala a to byl konkrétně Robohon. Za takto exotickým názvem se ukrývá ještě exotičtější zařízení. Já mám pocit, že ty jsi se měl jenom kvůli Robohonovi, protože už si na něj byl tak nažavený, když jsem o něm psal poprvý článek, že se mi hrozně líbilo. Popiš nám své dojmy.
Jedná se o záležitost, na které pracuje Sharp, měla by se objevit v letošním roce. Hnedka na úvod zklamu všichni zájemce, jedná se pouze o japonské zařízení, které se nepodívá nikam jinam, a je to dáno i tím, že asi by o ně takový zájem nebyl. Jde o to, že robohon je robot, humanoid, to znamená ruce, nohy, hlava, oči, a v podstatě je to nová generace z chytrýho telefonu. Máte robota, který chodí, pokud vám přijde SMS, přečte vám ji, může dokonce i fotit, může nahrávat, ovládáte ho hlasem. Má projektor. K tomu se chci dostat, protože ten má jednu zajímavou funkci. Na zádech má display, operační systém Android, nikomu to nemáme prozrazovat, ale poznali jsme, že to je Android, to je jasný. A poznal by to úplně kdokoliv jiný, ale... Je to tajemství. Ano. A na hlavě má projektor a to je velice zajímavá funkce. Kromě toho, že mám dokáže na zeď nebo na stůl promítat pořízený obsah, tak má ještě jednu zajímavou funkci, kterou nám teda neukázali, já osobně jsem ji ale viděl na produktových videích. Jde o to, že pokud třeba máte rádi party, nebo třeba večeře, kde vás sedí u stolu vícero, tak Robohon má speciální mod, kdy sleduje své okolí a podle algoritmu vyhodnocuje tváře, a pokud pozná, že třeba že dvě osoby se spolu baví, tak na ně zavolá, hej, a vyfotí je. A takhle pořizuje party snímky z celého večera a následně potom z toho udělá různou koláž nebo respektive prezentaci. Podle mě rozhodně zajímavé zařízení, pro Evropana zřejmě asi těžko pochopitelné, osobně se ani nedivím. Mně teda se líbí, ale to je asi dáno mou technologickou duší. Takže Robohon za mě číslo jedna. Mně se Robohon taky líbil, ale určitě si nemyslím, že je to škálovatelný na evropský trh, to je opravdu pro Japonsko, kde mají rádi tyhle ty různé bizarnosti. Každopádně pojedeme od těchto těch japonských technologií, které určitě v Evropě uvítáme, které se tady budou líbit, a to je třeba rychlonabíjení. Oppo tady dneska mělo tiskovku, nebo respektive včera mělo tiskovku, kde představilo nový Super VOOC Flash Charge režim, což je extrémně rychlé nabíjení baterie, vlastně je to evoluce té technologie, kterou už používali předtím. V tomhle to má být základem vlastně nízkonapětový pulzní systém nabíjení a také upravené akumulátory pro tu rychlejší tu. Ten výrobce se vlastně zatím neprozradil, jak přesně ty úpravy probíhají nebo co tam je změněného, ale díky těmto změnám je možné akumulátor s kapacitou 2500 mAh nabít za 15 minut. My jsme byli přímo na stánku společnosti, tam běželo demo, kde ten telefon měli připojený, bylo to za vitrínou a nabíjeli ho, a opravdu ta procenta tam naskakovala hrozně rychle. Jsem ale zvědavý třeba, kdybych se na ten telefon mohl šáhnout za tu vitrínu, jak by byl zahřátý, protože je to určitě trošku náročnější, ale zajímavá technologie a snad by se měla už v průběhu tohoto roku objevit v prvních komerčních produktech právě značky Oppo. Kromě toho tam také byla ještě představena vylepšená stabilizace obrazu, která používá pohybu samotné čočky pro tu lepší stabilizaci, navíc je to energeticky méně náročnější, takže byť tady Oppo nepřivezlo žádné nové telefony, tak přivezlo dvě velmi zajímavé technologie, které si myslím, že v budoucnu do mobilního segmentu docela zajímavě mohou promluvit. Ty se tam bavil s tím jedním technikem. Říkal ti třeba, jestli je to klasická litium-ionka, nebo co to bylo za baterku, neprozradili to asi, viď? Oni říkali, že tohle, zatím je to vlastně ve fázi prototypu, oni tady něco ukázali, já jsem se koukal na specifikace na web výrobce, ale zatím jsem tam žádné podrobnosti nenašel a nechtěli o tom ještě až tak prozrazovat detaily, což bylo vidět i na té samotné tiskové konferenci, že zatím to ještě mají pod pokličkou a určitě se na tom hodně pracuje a vyvíjí se to. Je vidět, že mně se osobně líbilo, jak tam ty procenta naskakovaly, to bylo každých asi 5 vteřin, že jo? To bylo, no, bylo to opravdu. A z 99 na 100 už potom to trvalo asi těch 10 minut, že jo? Nějak tak tam to bylo, že kolem 90% se toho trošku zpomalilo, což je stejná křivka i u dnešních akumulátorů u rychlé nabíjení, ale je zajímavé vidět, že Qualcomm má rychlé nabíjení, MediaTek má rychlé nabíjení a vlastně Oppo přišlo s druhou generací, tu Super VOOC, a to je zatím tady docela hukot. To se teda myslím si, že se to najde uplatnění třeba v automobilech, ale podobně. No nic, nebudeme zdržovat, půjdeme se podívat dál. V úvodu jsme nastínili, že v pavilonu číslo 7 bylo nabito čínskými výrobci. My jsme nevynechali jednoho z těch známějších, konkrétně Xiaomi, který zde představil model S8, to něco podobného. Každopádně, jedná se o smartphone Xiaomi, moc pěkný. Pěkný smartphone. Pěkný. Mm. Zároveň Xiaomi jako první výrobce s Androidem uvedl komerční zařízení s 3D touch technologií, to znamená tlaková vrstva pod displejem, která dokáže vyhodnocovat úroveň tlaku.
kterou uživatel vyvíjí na displeji. Samozřejmě něco podobného, nebo pochlubil se tím Huawei, ale ten to doteďka asi neprodává. Přesně, u Huawei tam jsme se dočkali představení loni na IFA v září, bylo to týden před tím, co mělo keynote Apple, který to představil a uvedl do provozu. U Huawei to byl vlastně Mate 7 Premium, to měl být model s větší pamětí a právě s podporou Force Touch, 3D Touch chcete-li, ale tenhle ten produkt doteďka není na trhu a když jsme se na stánku společnosti Huawei ptali výrobců, jak to s tímhle modelem bude, tak měli takové vyhebavé otázky, to znamená, myslím si, že už se téhle varianty asi vůbec nedočkáme a spíš třeba Huawei tu technologii ještě vylepší a nasadí u dalších budoucích modelů. Každopádně, jak to fungovalo u Xiaomi? No, Xiaomi by to potřebovalo lepšit taky, protože samozřejmě jsem na to hodně zvědavý, jak to bude fungovat v praxi. Já si nebudu tady nějak to obcházet, rovno přiznám, že to je hrozný. Když to srovnám s iPhonem, tak vůbec nechápu, o co se Xiaomi pokoušelo, protože už jenom ta odezva na to protlačení toho displeje nebo té nabídky volání, tak je taková mdla, na ten displej musíte strašně moc tlačit, určitě to tam někde půjde nastavit. Není to vůbec intuitivní, ale není to není, intuitivní. Není, no zase na Apple to taky není úplně jako dvakrát intuitivní, když to dostane člověk do ruky a neví, že může mačkat na ikonky. Ale tady opravdu je vidět, že i tak by taková banální záležitost jako odezva na tu hmatovou, nebo respektive na to protlačení toho displeje, je hodně podstatná na tom, v tom užívat tom user experience. Tak, tady je prostě vidět, že někteří ty čínští výrobci, menší, se snaží, teď nechci křivdit samozřejmě všem, protože máme tady spoustu kvalitních čínských výrobců, ale někteří se prostě snaží za každou cenu uvést tu technologii do svých zařízení a pak to dopadá nějak takhle. Přitom designově a i co se týče výkonu a odloděnosti, to byl docela pěkný telefon, ale tohle to je tam, si myslím, navíc a úplně zbytečné. Takže tohle byl Mobile World Congress, samozřejmě nemůžeme ani minout skvělou organizaci, která se GSMA povedla v letošním roce, byla posílena doprava. Byť hrozila stávka, byli jsme tady z toho poměrně jenom vystrašení, protože jsme nevěděli, jak se tam budeme dostávat. Naštěstí veškeré obavy prostě se ukázaly jako planý a stávka nějakým stylem neproběhla. Každopádně. MECčko, perfektní organizace, posílené dopravní linky, myslím si, že tohle se teda skutečně na to spovedlo a myslím si, že z tohohle pohledu to bylo asi nejlepší MECčko. To určitě ano a byl tady i kladen podstatně větší důraz na bezpečnost, nikdy nebo v minulosti občas některé novináři byli ověřováni, tady byli letos ověřováni, všichni byli kontaktováni, doplňovali se nějaké další údaje, aby zkrátka byly tady různé bezpečnostní hrozby, nebo kdyby byly, tak aby to bylo podchycené, to znamená okolo MVCčka nebo po výstavišti se potkávali, hlídky si samopaly, tak to tady teďka bylo. A my jsme se včera na jedné z akcí bavili jednou se zástupkyní právě GSMA, což je organizace, která pořádá Mobile World Congress, a ptali jsme si, zda už mají odhad na nějakou základní návštěvnost na letošní ročník, tak říkal, že to bude okolo 100 000 lidí, což je opravdu velké číslo a teď se vemte, kdyby tady byla stávka té dopravy a muselo by to všechno jezdit, to byl totální kolap, takže je dobře, že tam metro i autobusy jezdily a opravdu ta organizace tady byla super. Tebe tady zaujalo ještě jedna věc a to sice je, že GSMA se tvářila jako, nebo tváří... Zeleně. Asi jako můj svetr. Android. Když jsme odcházeli z MECčka, tak nevím proč jsem si to všiml až teprve na konci, se velice chlubí tím, že si klade za cíl zanechávat co nejmenší uhlíkovou stopu. Na billboardech bylo napsáno, že jsou free, jakože úplně jakože teda bez uhlíkový stopy, čemu se mi nechce moc věřit, protože mě zajímalo, jak dokážou dotovat například spotřebu elektrické energie, nicméně, když jsem se nad tím zamyslel, tak skutečně ta snaha zde skutečně je vidět, že třeba i odpadkové koše jsou z recyklovaného papíru a celkově se dbá na životní prostředí, což si myslím, že je taky rozhodně tématem číslo jedna dnešní doby. A je vidět, že teda MVCčko, nebo respektive jeho organizátoři tohleto ctí a chápou a vydali se zároveň i touhletou cestou. Takže taková byla letošní Barcelona, těch produktů tady byla spousta, Galaxy S7, LG G5, novinky od Huawei, novinky od HPčka i dalších menších čínských výrobců. Další ročník nás čeká 27. února až 2. března příští rok. Barcelona nás vždycky přivítá sluným počasím, je to tady velmi příjemné, ta atmosféra, rozhodně se sem tady zase těším. A myslím si, že máme se na co těšit, že ty produkty určitě budou zajímavé a budeme zase rádi, když nás budete sledovat i nadále, i příští rok. A za kamerou se zase na vás někdy budeme těšit na viděnou. Mějte se hezky, my vás zdravíme z Barcelony a čau. Ahoj.